A tak sú aj rozlišováky. Máme aj rozlišováky. Ale tak to treba aj tak. Dohodne tak je. Tak ja. Čau. Čau. Akože je prirodzený, hej? Od prvej minúty, pojďte! Ale zrobiłem! Zrobiłem! Zrobiłem!
Dobrze, bawimy się!
Ajo! Tak się bawi, tak się bawi MCP! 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 To bez... Trošičku kaňka byla v zranení hráče Barcelony. Skúsime potleské viesivy a celú zdraví to nejdřív. Doufám, že zástupce Barcelony vyřídí, že na ňo všichni myslíme. Je nám to líto. Bohužel sport je někdy krutý. Mimo jiné ještě Nuča řekla, že měla telefon s prezidentem asociace AIMC v Miláně, kterému posílala pár fotografií z dnešního turnaje. Ten je touto myšlenkou velmi nadšený. Všechny nás srdečně zdraví a těší se, že v průběhu září se všichni sejdeme na San Siro. Děkuju. Zátelé, teďka stupně vítězů. Jak se říká u nás v Česku, bedna. Na třetím místě Terzo Posto, Sveta, Milan Fiamento. Bravo, bravo. Dove è il capitano? Andronio! Si può dare anche andiamo! Sandro, questo sono stati rapidi elezioni. È vero, più secondo posto, druhé místo, srdce mi pláče, protože konečně jsme se zase dostali jednou na bednu. Rossoneri, Čechie, Slovákie. Dám ten pohár krátce. Já, čo, jo, ale přijdou, jdeme všichni. Okay, takže jsem rád, že jsme tu konečně. Já si to všiml. Hej! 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 Adesso primo posto. Primo posto. Opravdu nejlepší výkon v tomto turnaji předvedl Milan Klap Polonia. Polska! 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 Choď ktoś z tym pomóc. Patrzcie, propuchar, patrzcie się. Okej. Dobrze liście. Dobrze jest. Dobrze Niech ja! Kino Santa Lena, surowe! Hej! Kino Santa Lena!
Santa Rosa, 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 Rosa,